čtvrtek, zbudil nás telefon kurýra, prostě španělsky mluvil. Pochopili jsme, že to je kurýr a že už tam je, tyjo. Jenomže my jsme asi 50 km od toho kempu, kam jsme si ten balík objednali. Tak jsme mu řekli Uno Hora a on řekl OK. A doufáme, že tam bude za jednu hodinu. Doufám, že ne v jednu hodinu. Na stránkách sledování zásilky bylo uvedené, že to ještě nepředali ani kurýrovi. A samozřejmě dneska, když jsem to aktualizoval, předali jsme i kurýrovi a už se pokoušíme o doručení. Takže... Tak Foreste, vyprávěj, jak to bylo. Ty vole, našel jsem normálně na recepci, tam řekli, že žádný balík, tak ať to jdu zkusit do restaurace. Tak tam jdu s překladačem, že on nehablá se English, tak jsem mu to dal do překladače, že jsem si objednal do kempu balíček, jestli tady nebyl kurýr. A on, ať mu řeknu svoje jméno, tak mu říkám Trends a on. A šel se podívat. Přišel s tímhle balíkem, říkám, to je on. A on, tak nevidím, jako ten nikde Trends. Tak jsem mu to ukázal, že tady je moje jméno. A on, tak jo, a dal mi to. Prostě nic nechtěl vidět, občanku, číslo. Prostě balík pojištěný na 50 tisíc. Kurýr dal někomu do restaurace prostě. A nic prostě. A tak máme ho. Máme ho. Teď se podívám, jestli to není rozplákaný. Vypadá, že to přežil. Já jsem si koupil noťas v České republice. Máma mě ho zabalila a poslala DPDčkem, službou DPD, přes webovku zaslat.cz. Vyšlo to na nějakých 600 nebo 700 korun i s pojištěním do 50 tisíc a přišlo to sem za 3 dny, takže až teda na to dodání, který se nám moc nelíbí, že prostě to dají komukoliv, je takový to, no a tak my chceme, aby to vážilo to nejméně a oni nám pošlou aj tady takovýhle věci pro Sámu. Pro Samuelu včas přejdej. Se zbavujem věcí a tady. Asi se tady nudíme, takže máme křižovky. Ale hlavně dorazil noťas. Takže a Samuelovi postroj. A nějaký to externák a karty. Děkujem. Čím víc elektroniky máte, tím víc se baví, může posrat. Během 2 měsíců na cestě jsme koupili nový noťas, nový telefon a čekáme, co bude dál. Takže práce na cestách není jenom o tom přijímat výplaty, ale i mít výdaje za techniku. Takže dneska ráno nám volal veterinář. Ono je to vlastně přesně 22 dní. Takže 3 týdny trvalo, než bylo vyřízeny potřebné testy pro Samuela. A říkal, že všechno je v pohodě, takže máme vstupenku do Afriky a zpátky. Teď si to jdeme vyzvednout. A Barča by vám chtěla říct ještě jednu věc, co se včera stalo Sámovi.
No, moc vtipný to není. Včera jsme udělali další velkou blbost a dali jsme Samuelovi vylízat tu misku od avokádové pomazánky, protože jsme ještě nevěděli, že avokádo je vůbec nejnebezpečnější věc, co můžete psovi dát a čemu ho můžete otrávit. Takže jsme ho trošku přeotrávili. A nejdřív to bylo v pohodě, ale večer začal být takový neklidnej. Bylo vidět, že není v pohodě. Pak začal mít průjem, tak jsme mu dali černý uhlí, který po chvíli vyblil, poblil celou dodávku černým uhlím. A celou noc bylo vidět, že ho bolí břicho, takže jsme moc nespali. Zároveň stejně nebylo kam jít na veterinu, protože tady žádná non-stop veterina není. Takže jsme si o tom něco přečetli, zjistili jsme, že to může být průser. A Samuel potom asi v 5 ráno už si zase lehl k nám do postele a v klidu spal. A dneska se tváří, že je úplně v pohodě. Chce si hrát, normálně žere, pije. Ale zeptáme se veterináře, jestli to můžeme ještě nějak ovlivnit, protože to tomu psovi může poškodit srdce, játra a další věci. Takže nikdy nedávejte psovi avokádo. Takže dobrý zprávy z veteriny. Samuel má nadměrné množství protilátek proti... co to vůbec bylo? Protilátky na vsteklinu. No jo, na vsteklinu. Takže že normální, nevím co to je, ale číslo udávané, že průměr je nějak 0,8 protilátek a Samuel měl 5,8. Takže doktor byl nadšený. Říkal, že už by nikdy nemusel být očkovaný a že toho má fakt hodně. A další dobrá zpráva je, že Samuel by musel, nevím jestli je to asi na váhu, že by musel sežrat 15 až 20 kg avokáda, aby to pro něj bylo smrtelný nebo životně nebezpečný, takže Samuela jsme jenom včera mírně přiotrávili a teďka už může normálně jíst a i pít. Takže asi v pohodě. Říkal, že pokud je veselý a pije a žere, tak je jestli to všechno v klidu. Jestli se tváří normálně, tak může normálně fungovat, takže žádná dieta. Takže pohoda. No, jdem pro pivo. Od veterináře jsme dostali tady takovýhle certifikát, který prej není potřeba nikde ukazovat, je to spíš pro nás. Jsou to vlastně asi ty výsledky krevních testů. A pak to důležitý je zápis do pasu zvířete, razítko, datum a ověření oficiálního záznamu výsledku serologického vyšetření zvířete. Takže to je to, co budeme ukazovat na hranicích. Nebo měli bychom. Takže uvidíme, jestli to po nás vůbec budou chtít. To je právě to, že člověk nikdy neví, jestli to po něm ten daný celník bude potřebovat nebo ne. Rádi bychom natočili nějaký souhrný video o vycestování se psem do Afriky, konkrétně do toho Maroka a zpátky do Evropy, protože to je podstatnější, zpátky do Evropy, protože do Afriky po nás nikdo nic nechce, ale chcou zpátky do Evropy. Tady to místo je tak zajímavý, prostě víceméně uprostřed města, 200 metrů, 150 metrů od pláže a prostě karavanisti si tady vytvořili obrovský plac prostě pro kempení. Ale dneska přijeli policajti a vypadá to, že už to vyhazují. Ale je tady prostě strašně mega karavanistů. Prostě stovky klidně. Dvě stovky. Dneska jsme spali pár metrů od toho místa, kde jsme spali poslední týden. Jdeme do Dinka, spali jsme doma na parkovišti u paneláku. Protože včera to tady vyhnali policajti, nebo vyhnali. Já si myslím, že přišli férově říct, že prostě tady bude nějaká sportovní akce, ať odjedem. A normálně všichni odjeli. Zůstal tady jenom jeden
jeden přívěs. Tak kauza avokádo má ještě do hru, protože Samuel byl v pohodě, byl akorát trošku apatický, tak jsme, nebo jako unavený, tak jsme si říkali, že to je ještě takový asi ten dojezd potom při otrávení. Ale dneska, když jsme přišli z prádelny, on nás vítal, tak najednou začal hrozně ječet a vypadalo to, že dostal křeč do nohy nějakou velkou a celý stuhnul. Takže jsme se rozhodli, že raději pojedeme za veterinářem, prostě se zeptat, jestli je to normální tady ty dojezdy, nebo jestli to máme nějak řešit. Našla jsem tady jedinou veterinu, protože je samozřejmě sobota, jak už to tak bývá, když potřebujete něco řešit. Takže jsem našla jedinou otevřenou veterinu tady v Maláze poblíž. A když jsme tam přišli, tak oni nám řekli, že pokud chceme, aby nám vůbec jako něco řekli a toho psa vyšetřili, tak zaplatíme 80 euro jenom za to, že prostě je to pohotovost, protože je sobota a všechny ostatní veteriny jsou zavřeny. Takže my jsme se nakonec rozhodli, že to uděláme, protože kdyby se to s ním zhoršovalo, tak zítra je neděle a to by bylo ještě mnohem horší. A takže mu strčá teploměr do zadku a za 80 eček nám řekla, že nemá teplotu, že to je dobrý. A pak nám řekla, my jsme teda nemluvila vůbec anglicky, takže a my nemluvíme skoro vůbec španělsky, takže jsme museli volat naší kamarádce Míše, děkujeme, která nám vydatně pomáhala a překládala celou dobu. Takže nám prostě řekli, že buď mu můžeme dát antibiotika, a nebo udělá ještě krevní testy, krevní obraz a prostě se 100% ujistí, že má podezření, že je to... Že je to prostě žaludek, že to... Že prostě napíchla mu 4 antibiotika v jedné injekci, takový tlustý, to bylo mlíko a na střeva, na žaludek, proti bolesti a asi ještě něco, prostě taková kombinace. To by prý mělo stačit. A pak jsme ještě dostali, nebo jsme si koupili dietní jídlo, který mu teďka budeme dávat 2 dny. Pokud to bude v pohodě, tak je to dobrý. Pokud by se zítra zhoršoval, tak sem budeme muset jet znova. Takže 112 euro minus. Byla to taková klinika, že bylo vidět, že rádi z lidí mačkají peníze, takže Forestovi pak ještě dostal k uchu pravděpodobně majitele té ordinace a ten se nám snažil za každou cenu vnutit ty testy. Stala se tam ještě taková... Taková jedna nepříjemná věc, že mezi tím tam přišli 3 mladí lidi s pejskem, který obrečeli. Nevíme, co se mu stalo, ale museli ho tam mezi tím utratit. Takže to bylo...
No, takže takový radosti teď máme. Sami jsme si způsobili. A to jsme chtěli do Maroka, ale asi to odsuneme, dokud nebude úplně v pohodě. Znovu chuť bojovat, má chuť do života. Bude se prodírat z avokádový sady. Přijíždíme k Gibraltaru. Co si o tom myslíš? Dobrý! Jsme se přesunuli zase kousek blíž Gibraltaru. Máme ho doslova na dohled. Tamhle vidíme Opičí horu. Je tady perfektní plac. Možná za náma přijede ještě pár Čechů, který nám napsal na stránku Život dodávce na Facebooku. Je to super, že takhle funguje ta stránka, že vlastně nám lidi píšou, že by se s náma chtěli potkat, že mají stejný směr, což je super, takže už jsme se takhle potkali se dvouma párama. Teďka potkáme asi třetí ve Španělsku, je to super, to funguje. A tady to vypadá, že 2-3 dny strávíme, protože budeme kontrolovat Samuelův stav po tom, co se mu stalo s avokádem. Takže tomu dáme čas, protože v Africe, v Maroku bychom těžko nějak zháněli nějakou lepší veterinární péči, takže. What do you think about the beach? Oh, she's old, man. I'm dating her daughter now. She's 50 years old. No, sir. Not what you think about the bitch. What do you think about the beach? Bitch? Beach? What's the difference, man? La playa. Oh, la playa. I got you, man. I'm hanging out on the beach all the time. With a bitch. Nothing like this feeling. Našel jsem tady 4 úplně nový nerozdělaný PET flašky s vodou. Tak jsem jednu ochutnala a je to úplně v pohodě. Vyplavilo to úplně celý sixpack. Takže 4 vody beru dom. A rovnou jsem si k tomu našel batůžek, ve kterým to odnesu. Take my chances at your side. Let the four winds blow. Heaven is just. I vařím zeleničku. Jo. S masem. S klobáskou a slaninou. Dle věři na receptu.
Dobrý chorizo. Jo. Tamhle to je opičí hora na Gibraltaru. A ty světýlka vlevo, to jsou trajekty mířící na africký kontinent. Každým odjezdem musíme zkontrolovat dodinku, jestli je všechno zavřený, jestli pojezd je zavřený, všechny dvířka, stoleček, šuflátka, voda zavřená, všechno zkontrolovat, jestli nic nemůže spadnout za jízdy, toto, tady ta západka, tady to může jezdit, takže to musí být tady tak zadělaný, plynová lahev, jestli je zavřená. Dva měsíce na cestě jsme zatím neměli problém sehnat vodu. Občas je to tak, že prostě navštívíme dvě, tři místa a většinou to třetí, čtvrtý už prostě na vodu narazíme. Naštěstí na mapy.cz fungují, že tam, když zadáte pitná voda, tak tam pitnou vodu najdete. A kvalita vody ve Španělsku je nic moc, ale pít se to dá. Ještě jsme neměli průjem, co barčo? Pijeme i z plážových sprch občas. Občas pijeme i z plážových sprch. Ale je dobrý si občas koupit, místňáci to tak dělají, že si prostě kupujou barel 10-litrový s vodou, která není chlorovaná, protože ostatní voda je šíleně chlorovaná. Co pochutí, akorát ten odpad pak. No. Takže takhle vypadá nahrávání videa na náš YouTube kanál. Chytneme Wi-Finu. Barča tamhle. Že to už prostě bylo v takovém stavu, že to nemůžeš uklidit, aniž by se to nepouzuje. To už jako přetýkalo, jo? No, jo. Ale fakt jo. Jo. Ale já jsem, on prostě před dny se domlouval na to, že to nemůže uklidit, že nemá rukavice. A že mu nějaký kámoš slíbil, že... Joined the positive to negative, but never got this far. From the diodes that I lifted from the black box of my car. With printed circuit board all fine, from days of working double time. I built myself a woman like I saw once in a bar. To find myself in an electric lady superstar. Electric lady superstar. Take a driving, driving Hollywood Boulevard. Tamhle to vzadu, to už je Maroko. Výjezd. Do.
kamera. Sí. Kamera. No. No. Přátelé, sama žije. Na mi stranu, dobrý, že žije. Na všechny strany. Sámo, co bude dál? Už tady nějakou dobu hledám druhý pár.